výkon byl perfektní dnes v noci. Děkuji ti. Tvoje vlasy jsou krásné. Tvůj ocas je nádherný. Jako můj dick! Co to, kurva? Oklidni se, vlčí prdelko! Co? Přestaň, tohle... Ne, jo. Vypadněte z mýho pokoje! Čuzo jedna! Co to děláš, seš normální? Já jsem ji ještě chtěl stihnout a jet! Přestaň s tímhle shitem! Šuš, shit, šuš, shit, šuš, shit! Jseš slabej a já silnej a já vyhraju, protože jsem prostě dominantní a taky silnej. Z toho důvodu jsem vyhrál. A seš blbej a já jsem ožralej a taky mám rád tvoji mámu, jo, taky... Tak teď máš problém. Dostaneš jak malá děvka. To jaký magic tohle? Co to je? Žádný strach. Jaké je tvé jméno, chlapče? Pověz. Jsem Gregory. Gregory? Čau, dobrá prdel. Můžu dostat? Ne! Proč? Hnusáku. Co to je? Ne, nemačkej to. Tak a máš to, ty blbče, doufám, že to bolelo. Mám nějak sucho v hrdle. Tak tady se schováváš, Gregore, nebo já už tě nebudu dál být, slibuju, že budu hodnej, ale počkej, prvně si tě... Ukaž se mi. Ubožák.